No to je hodná, to když se pohledíš, jak je v pohodě. To je v pohodě. Thank you.
To jsou takový ty tempo, něco jako Oreo. Hladné, to bude. Výborně, kdyby někdo nechtěl bušta, může napíchnout své vedoucí bušta. Jak napíšu vedoucí? Napíšu. Napíchni své vedoucí bušta. Jde mu to, důstat.